Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta je Ivan Kratochvíl, podplukovník ve výslužbě a potenciální terorista. Ježíši Kriste. Dobrý večer. Ivane, víte, ahoj. Děkuju, dobrý večer všem. A doufám, Vladimíre, že tvé žertičky nenabudou reálné podoby. Nenabudou, protože to je nesmysl. Jinak mám pro vás, vážení přátelé, velikou prosbu, vy, co nás posloucháte. Protože je potřeba pomoct Ivanovi na obhájce, protože Ivan, co sám řekne, obhájce je sice dobrý, nebo ten právní. Výborný. Ale drahej. A vzhledem k tomu, že rodina Ivana Kratochvíla musela dát 1 200 000 kauce, tak se jim těch peněz nedostává. Tak vám chci poprosit, abyste si připravili papír a tušku, vy, kteří byste chtěli Ivanovi pomoci. A já vám potom na závěr té první hodiny, anebo nadiktuju za chvilku, číslo účtu Ivana Kratochvíla, na které můžete posílat eventuálně podporu na tu jeho při se státem. Takže připravte si to během vysílání, já to potom přečtu a budu to dvakrát opakovat, abyste si to mohli napsat. Protože tady jsou daleko složitější podmínky, než je u té živelné katastrofy, jako bylo tornádo, tak spolky, zapsané spolky, které to nemají přímo v náplní práce, tak to nemohou dělat. Proto to musíme udělat tak, že to bude chodit ty eventuální vaše příspěvky přímo Ivanovi na účet. Tak Ivane, prosím tebe, v první řadě, jak se vyvíjí ta kauza? Furt si chodíš na výslechy, nebo furt ti tam kontroluje policie? Nekontroluje mě policie, kontroluje mě probační služba. A to nejsou policajti? To nejsou policajti. Co to je? To jsou státní zaměstnanci, kteří, to je zvláštní, to jsem ani nevěděl, jaký veškerý instituce v tomhletom státě existují, ale to jsou normální státní zaměstnanci, kteří chodí kontrolovat lidi a měli by pomáhat lidem, kteří přijdou z výkonu služby, se zařadit do společnosti. Jo, takže nemám ucelenou představu, co všechno ta práce obnáší, ale to jsem nevěděl. Pro mě to znamená, že prostě mi večer přistane auto před barákem a přijdou, zazvoní, zkontrolují, jestli jsem doma, musím podepsat papír, že mě viděli a že já jsem viděl je a zase odjedou zpátky a překládá se to na státní zastupitelství. Takže jestli se takhle kontrolují lidi, kteří jsou puštěni na podmínku, je to možný, jo? Já nevím. Ale prostě jako uniká mi vůbec smysl této služby totiž. No nehledě na to, že ti sebrali pas. Sebrali mi pas, musím být v republice, dobře, to chápu. Takže nemůžeš utíct. Nemůžu utíct. Dobře, jednou, já nevím, za měsíc, když se objevím někde v kanceláři nějakého úředníka, kde mu řeknu, hele, jsem tady, nikam jsem neutek, jo, no, do lesa nebo někam, prostě, tak jako v našich podmínkách to stačí. Nechápu, proč musí v noci mě chodit někdo kontrolovat, budit, tahat z postele, jestli jsem doma. To už je šikan prostě. To... A co by se stalo, kdyby si náhodou, nedej bože, onemocněl, a byl jsi hospitalizován? Kdybych byl hospitalizován, tak mám papír od doktora, že jsem byl hospitalizován, takže se to neřeší. Jasný. A kdybych neměl papír od doktora, tak jdu zpátky do věznice. Do věznice. Nic nového v pokračujícím zatím se neděje? Neděje a podle mě do konce voleb se nemá šanci dít. A protože nesmím o tom mluvit, takže o tom mluvit nebudu, ale já to vidím, že tak nejdřív leden, únor se bude moc někdo začít o to zajímat jako, co se týká soudu, protože už začnou končit lhůty, který má soud a státní zástupce, kteří mají ze zákona. Jasný. Jenomže jak se dneska v podstatě nedodržují zákony v téhle republice, bohužel státními úředníky jsou zákony tohoto státu porušování, což je strašný. Ano, ano.
To je prostě to nejhorší, co může být. To je symbol úpadku. Jednoznačný symbol úpadku. Nejenom státními úředníky, ale dokonce vládou, ministerství. Podívejme se na ministerstvo zdravotnictví. Ve 33 případech nejvyšší správní soud rozhodl, že jejich vyhlášení bylo v rozporu se zákonem. Ano. Ale oni to mají vždycky termín od toho soudu, do kdy musí udělat nápravu. No tak oni to vyhlásejí trošičku jinými slovy znova. Ano. A takhle s tím fungují. Je to pořád stejný. No tak jaká spravedlnost tady vůbec je? Tady je aspoň vidět, že ten model, který nám byl předkládán jako funkční státní model, to znamená oddělení moci výkonné, zákonodárné a soudní, že de facto nefunguje. A nikdy nefungoval. Nikdy nefungoval, ale aspoň se snažili to zdání zachovat, že prostě ty soudy rozhodují podle nějakého práva, protože není tady nikde zpětná vazba. Prostě uřízla se hlava a každá z těch složek si v uvozovkách dělá, co chce. Oni si nedělají, co chce. Oni místo té hlavy, která je řídila transparentně, která by musela brát osobní zodpovědnost za to, co tyhle ty její podřízení složky dělají, tak místo této zodpovědné hlavy, ať už je to monarcha, prezident nebo kdokoliv, tak místo toho jsou tam peníze. Ano, ano. Jo? Peníze, politická moc, osobní styky, v podstatě korupce. Celý současný systém, tak jak je postaven na korupci, což v tom 89. roce nám nikomu nic neříkalo, protože jediná korupce, kterou jsme znali, byl zelinář a já nevím, řezník, který si nechali nějaký podpultovky v rámci několika korun prostě, no, který takhle kradli. No tak ona celá Evropská unie je založena na korupci, ano. Protože forma dotací není nic jiného než korumpování. Jo? Já to taky nechápal, když jsme se jako město žádali o nějakou dotaci, tak oni nám dali podmínky, že nám to sice dají, ale nesmíme to použít na to, na co jsme chtěli a musíme to použít na něco jiného, co jsme nechtěli. No. Jo, takže když jsme něco chtěli teda do toho města z Evropy dostat, když už to platíme, no tak jsme dělali to, co nám nařídili, například nesmyslený cyklostezky. Jo, tam byla taková přirozená, nádherná, dlouhá, několika desítek kilometrů dlouhá stezka podél Labe. Prakticky to vedlo s výjimkou přes mosty se muselo, ale jak se mohlo jít po cestíce krásné přírodní, moc rád jsem tam jezdíval, z Čelakovic až do Kostelce nad Labem. A ono to šlo potom ještě kus dál. No, místo toho se tam udělala asfaltová cesta. Stálo to miliony. Ty obce, které se do toho dali, tak museli do toho dát ještě ten úsek, co stavilo naše město. Já jsem teda hlasoval proti tomu, ale byl jsem v menšině. Tak my jsme žádali o dotaci, stálo to 15 milionů korun. Dostali jsme 11 milionů korun z Evropské unie na tu cyklostezku, no ale 4 miliony korun jsme museli dát ze svého rozpočtu. A to bylo ze vším takhle. Ano. Jo, takže tohleto už, a zase se na tom živili spousty korupčních firem. Samozřejmě, protože to vyžaduje spoustu nesmyslných papírů, přesně formulovaných věd na přesně daných formulářích a těch formulářů je taková spousta, že nikdo neví, který na takže co je. Se tím živí firmy. Takže se tím živí firmy a to jsou další naprosto zbytečné náklady. Tak jdeme na další okruh. Takže ještě jednou opakuju, připravte si, vy, kteří chcete Ivanovi pomoct, připravte si papír a tušku, budu vám diktovat to číslo účtu za chvilku. Ivane, vy jste byli v Alianci národních sil a já si myslím, že nejsem daleko od pravdy, když řeknu, že jsi byl nejvýraznější osobností této strany, nejznámější určitě, a řekl bych, že i takovou nejúdernější. Protože za prvé nejseš uspavač hadů jako paní Vítová, za druhý nejseš člověkem, který, to možná, že díky povolání, který by si nestál za svými slovy, to znamená, že říkáš jenom to, co je pravda a zatím si stojíš,
A vy jste byli vyhozeni, podle mého názoru neprávem, když jsem to tady analyzoval, a vy jste se teda bránili proti tomu tím podáním žaloby. O tom jsme hovořili posledně. Mm-hmm. Co se stalo potom? Děje se něco v tom, když vidím ty rychlost těch soudů, tak nepředpokládám, že už se něco děje, ale co se dělo dál? No právě protože tím, že soudy konají tak, jak konají, to znamená nekonají, tak hrozilo nebezpečí, že za rok, za dva teda přijde nějaké zasedání soudů, pan soudce zvedne oči a řekne, no, tak tady paní předsedkyně má web, tady má činnost, tady je vidět na webu, tady je vidět na YouTube, tady je tamhle, takže je vidět, že prostě ona s tou stranou žije a vy děláte co? To znamená, my jsme vstoupili... Vy jste byli vyloučený ze strany? My jsme byli v podstatě vyhozeni různým způsobem. Z těch funkcí, ale... Z těch funkcí i ze strany. I ze strany. Oni vám ukončili členství? No, mě nikdo nic neřekl. Já jsem se to dozvěděl přes média, ale byli lidi, kterým to bylo přímo řečeno telefonicky, protože to jako nikdo jim to neřekne do obličeje. Boserové. Že prostě už nechoď, nejseš členem. Jsme tě vyloučili. Takže tímhle tím způsobem... Ivane, zadrž. Ano? Já mám takový dojem, že ve stanovách, podmínkách ministerstva vnitra, které uznává nebo neuznává stanovy strany při jejím vzniku, tak tam musí být zohledněné dva fakty. Přijímání nových členů a vystupování nebo vylučování členů starých. Jakým způsobem za jakých podmínek. To byste tam měli mít taky, protože tohle jinak by žaduje... Jinak by to neprošlo na ministerstvu vnitra. Ale to je teorie. No to jsou fakta daná z ministerstva vnitra. Ale to je teorie. To je teorie, v praxi v podstatě na to nikdo nebere zřetel. Nebo aspoň v našem případě nikdo na to zřetel nebral. Ano. Takže tyhle ty lidi se to po telefonech rozvodili a nazdar. Že je to v rozporu se zákonem, dneska je v rozporu se zákonem, jak vidíš, i činnost bohužel státních orgánů, ale je to i v rozporu s nějakými mravními základy, na které my jsme zvyklí a ve kterých jsme zvyklí fungovat. Protože bez toho společnost nemůže fungovat, bez základních mravních hodnot. Ano. Protože když si každý bude dělat, co chce, tak prostě to budeme smyčka vlku a tak dlouho se budeme požírat, až tady zůstane jenom ten jeden nejsilnější a ten bude tak potrhaný, že chcípne stejně. Takže tohle všechno bylo porušené. No a samozřejmě, jak se můžeš proti tomu bránit? Těžko. Těžko. Jedině tím, že teda poukážeme na to porušení těch zákonných věcí, co jsme udělali. Ale teď je mrtvé období. Čas, kdy se v podstatě jakoby nic neděje. No jo, ale my jsme přece do té strany přišli proto, protože ty myšlenky, ty ideály, které byly prezentované za těch x let fungování Aliance, tak pro nás jsou významné. Chceme, aby naše děti žily v podmínkách, ve které budou podobné nebo stejné podmínkám, ve kterých jsme vyrůstali my. Že chceme, aby ty děti mluvily česky. Chceme, aby ty děti volně si mohly běhat na hřišti, na sportovišti, v lese za domem, na louce, bez toho, aby je někdo káral, honil, buzeroval. Nebo naháněl v nějakých zakuklencích. Myslím v nějakých hantuchách po hlavě. Po hlavě a já nevím, co všechno. Turbanech. Teď nejkrásnější doby našeho dětství bylo, když jsme byli tenkrát na pionýrských táborech a drželi jsme noční hlídky, chodili jsme po lese. Veškerá buzerace byla v tom, že přijeli z hygienické stanice kouknout, jestli teda v té kuchyni opravdu se meje nádobí v jaru a jestli tam nejsou zbytky a jestli nás nekrmí nějakým špatným schnilým jídlem. A to bylo všechno. A přežili to všichni. Všichni jsme to přežili. Že jsme měli odřený kolena? No měli jsme odřený kolena. Měl jsem roztrhaný tričko, ale byl jsem šťastný. Protože jsem něco dokázal. A dokázal jsem to i v nějakém kolektivu, s nějakýma kamarádama. Byly tam nádherný vztahy, které prostě do budoucna vytváří co? Základ slušné,
normální společnost. No samozřejmě ty děti na těch pionýrských táborech si tam učili navazovat sociální kontakty a začlenit se do lidské ano, společnosti, do toho houfu. Prosadit se, naopak podpořit někoho jiného, když ví, že za ním stojím, že to, co říká, tak že i mně se to líbí. To jsou základní vazby. A můžeme pokračovat dál a dál a dál. To jsou ty morální věci, na kterých stavíme, které vychází. A proto jste šli do té... A proto jsme šli do Aliance, protože ona se tvářila a i články, které byly na webu a ty rozhovory, které byly různě na internetu, tak bylo jasné, že lidé, kteří o tom něco říkají, tak chtějí tuhle tu normální společnost, kde základem všeho je rodina. A rodina je muž, žena a děti. Ano, nic jiného. I muž a žena, když tam nejsou děti, tak furt tam něco chybí. A to je základ, který po staletí, po tisíciletí dává nám v podstatě ten smysl našeho fungování. Proto si naši dědové utrhovali od úst, proto umírali na bojištích, aby my jsme mohli žít šťastně. Relativně v klidu. A relativně ano, v klidu. A aby jsme my dál předávali to poselství našich dědů svým dětem, svým vnoučatům. No. My nechceme nic jiného, než prostě normálně, obyčejně žít. A v této nenormální době vznikají strany, které prosazují, že jo? No a Aliance byla jedna z nich. Já jsem dostal nedávno mail, kde mi napsal jeden náš posluchač, že jsem ze zpočátku Alianci prosazoval, dokonce jsem tady dělal o Alianci pořad několikrát s Karlem Jankem. Já pro myšlenku Aliance jsem stále, protože je to dobrý, skvělý nápad združit malé strany pod jednu, aby se netříštily hlasy. Ovšem, musí to být strana, která plní svůj úkol, kvůli kterému vzniká. A ta teďka neplní. Tak vy, abyste nebyli v tom váku. Vy jste v podstatě, ano, udělali to, že vy jste třeba 2 roky nikde nefigurovali, nic by se neto... Tak jste vymysleli něco jiného. Vymysleli jsme platformu národních sil, aby jsme dali o sobě vědět, že ty myšlenky, na kterých stála zpočátku Aliance národních sil, jsou stále živé, že jsou správné a že prostě má cenu je propagovat. Víš, má to obrovskou výhodu v tom, že ti lidé, kteří teďkonc založili tu platformu, což jsou normální, obyčejní lidi, kteří, když vlezeš na internet, tak zjistíš, že půlka z nich, o nich tam není pomalu ani zmínku, kdyby neměli VKčko nebo Facebook. Ale jsou to vlastenci, kteří prostě jsou osloveni tou myšlenkou toho pokračování rodu. Toho, že základem každé společnosti je rodina. Ne jeden člověk, rodina. Jeden člověk neudělá nic, rodina. Rodina přináší tu hodnotu, že může přinést život pro další generaci. A rodina, když se rozroste, tak se rozroste do rodu. Rody, když se rozrostou a dají se dohromady, vytvoří národ. Kriste Pane, tohle to jsou pravdy, které jsou tady od nepaměti a které dneska buď se o nich nemluví, anebo dokonce se nesmí o nich mluvit. A přitom na základě toho my tady vlastně fungujeme a fungujeme po staletí. A to je třeba zase vrátit zpátky. Možná to vypadá, jako když omílám prázdnou slámu, ale v podstatě my jsme na začátku národního obrození. Už zase. Já už to říkám delší dobu. Že je potřeba, aby se tady opět zvedla vlna národního obrození, tak jako se tady zvedla. Lenka namítala, že nemáme tolik času jako obrozenci, že to trvalo 200 let, ono to netrvalo 200 let, ono to trvalo 100, ale i tak na to nemáme čas, takže to musíme udělat rychle. Ale je to pravda, je potřeba zvednout národ, je potřeba, aby si lidé uvědomili, že tak jako ty naši předci, přitom ty buditelé, tak těm šlo o to, aby nezahynul český národ jako takový, aby nezahynula česká řeč, ale ono je to tady znova. Ano. Jo, tak proto jsou ty lidé, ti lidé, kteří si to uvědomují, tak musí být slyšet, musí být vidět
a musí oslovovat další a budit ty spící. Tak, dát o sobě vědět. Takže už máme zaregistrovanou doménu platformanárodnichsil.cz. Je to psaný dohromady? Dohromady, jako jedno slovo. Platforma národních sil, všechno dohromady. .cz. Jestli ty webovky už běží nebo neběží, je to na začátku zkušebního programu provozu, takže se to může objevit, nemusí oběžit, může něco spadnout, může se něco, jo, prostě... Porodní bolesti. Obrovské porodní bolesti, protože z tohoto hlediska jsme amatéři, všichni, kromě mě, teda chodíme do práce, já chodím na jiné orgány. Takže... Jo, není to to, že by měl někdo miliony a miliardy a teď je narval tady do toho směru, aby zase ukrojil kus národa a něco mu naspal do hlavy. Ne, jsme normální lidi, kteří vyrůstají z toho národu, každý jsme odinut, každý máme svoji hlavu, takže samozřejmě ty porodní bolesti nejsou bezbolestné, když to řeknu takhle, ale všichni máme vůli se dohodnout a máme vůli to vytvořit. A když už o tom mluvím, lidičky, pro Boha, prosím vás, tak jako na začátku Aliance národních sil, kdo si myslíte, že máte co říct, co napsat, řekněte to, napište to, dáme to redakční radě. Je tam nějaká adresa mailová, kam by se dali ty příspěvky posílat? Aha, tak zatím, ať to když tak přepošleš mi to, nebo jestli můžu aspoň ze začátku, než tohle to vytvoří. Protože tam musí být nějaká kontaktní adresa. To mi nedošlo. Tak zatím, když tak přeze mě, jo? Než dobře. Vytvoříme mailovku. No to, je to otázka pro člověka, který to umí pár minut, ale nicméně... Jasně. Já jsem se na to nespomněl, no. To řeknu. Nevadí, kdyby někdo chtěl napsat si článeček, nějaké myšlenky a pošlete to mně a my ti já ti to přepošlu na tvůj mail, jo. A ty si to tam můžeš zarchivovat. Tak. Protože potom se tam musí udělat nějaký administrátor, který to tam bude dávat. Přesně tak. Takže tak. Ivane, to znamená, že to není součástí Aliance národních sil. Je to nový subjekt, platforma národních sil. Je to de facto nový subjekt, ale de jure jsou to lidi, kteří byli nezákonně vyhozeni z Aliance, a soudí se s Aliancí o tom, že byli vyhozeni nezákonně. Takže v případě vítězství toho soudu se nám vrátí Aliance jako taková. To znamená, že vy se vrátíte do Aliance. Aliance se nám vrátí zpátky. A nebo vám slušným se vrátí Aliance, která teďka slušná není. Která nám byla ukradena. Takže nám bude zpátky vrácena. Tak já musím přiznat se našim posluchačům, že my jsme se už o tom bavili, když tady byl zakladatel a člověk, který vymyslel ten systém Aliance národních sil, já ho zopakuju, byl to Karel Janko. A ten přišel s tím, že je nesmysl, aby malé strany, protože on je předsedou takové malé strany, s dalším předsedou malé strany, s Zbyňkem Štěpánem, tak vymysleli, že udělají domek, do kterého se schovají všechny malé strany, co nejvíce, který by potom kandidovali ve volbách jako pod jednou střechou. A tenhle ten projekt se mi hrozně líbil, proto jsem byl nápomocen, proto jsem tomu pomáhal. A teďka v současné době se z toho stalo úplně něco jiného. Stalo se z toho v podstatě strana jedné dámy, nebo jedné ženy, protože o dámě se nedá asi uvažovat, tak jedné ženy, která si, a teďka mi Ivane oprav, jestli budu kecat nesmysly, která se zbavila všech lidí, schopných lidí, kteří by mohli jí eventuálně ohrozit, protože byli schopnější, známější, to, a v podstatě se obklopila jenom lidmi, kteří lízají kliky. Víš, kromě toho, co jsi řekl, je smutné to, že se zbavila i lidí, kteří byli vynikající ve svých oborech a kteří ani neměli chuť kandidovat na její místo nebo nějakým způsobem ji ohrozit. Byli rádi, že vůbec se můžou
profilovat někde. A o to předsednictví to nešlo. A vůbec jim o to nešlo. Ale jí o to ne. A jí o to šlo. Paní Vítovi takže se zbavovala i lidí, u kterých zjistila, že prostě jsou dobří, jsou známí. Schopní. Ale... A tudíž nebezpeční. No ale oni vůbec ten zájem neměli o to. Ale to ona nevěděla. Jako manažer, který má být manažerem, být hoden toho názvu manažer, tak každý manažer ví, že on je ten nejhloupější dané firmě. Protože pokud ta firma opravdu má mít, jak se říká dneska, tak na branku a já nevím co všechno, tak musí mít kolem sebe odborníky, kteří jsou špičkama ve svých oborech. A on je tam od toho, aby tyhle ty špičky dával dohromady a jejich úsilí směřoval jedním směrem, aby se dosáhlo výsledku. To znamená, ten konkrétní manažer, který tomu šéfuje, je vlastně z nich nejblbější. Protože na každý obor má někoho, kdo je v tom výrazně lepší. Ano. On musí mít o tom nějaký hrubý přehled. Musí vědět, jak to tam chodí, musí vědět základní věci, ale ty specialisti, ty jdou do hloubky. Ano. Ano, ty jdou do hloubky. A tohle to je princip zase, který funguje po staletí. Takže můžu zase prozradit jednu věc, jak jsme se tady bavili s Karlem Jankem a s Ivanem, tak Karel Janko přislíbil, že až bude ten web funkční, takže tam napíše nějaký článek. Já jsem to slíbil taky. Ano, to jsem rád, že protože já si říkám, já jsem Alianci národních sil podporoval a ta myšlenka se mi líbí. A já vůbec proti Alianci národních sil těm slušným členům vůbec nic nemám. Já mám jenom proti lidem, kteří si uzurpují moc a v podstatě uchvátí politickou stranu jenom pro své zviditelnění. To mě vadí. Jo, takže samozřejmě se budu snažit vám pomoci. Děkujeme. Kolik zatím lidí jste do té platformy národních sil oslovili a jak se tam můžou lidi hlásit? To jsou dvě otázky. Tak, zatím to základní jádro, které se v sobotu sešlo a v dělné atmosféře vyplodilo tohleto, s čím se dneska tady chlubím se cizím peřím teda, je nás zhruba 20 těch, řekněme, těch zakladatelů. Takže to je otázka. Kdo na to přišel? Kdo z vás na to přišel? To vyplynulo z toho. Kdo první tam přišel, uděláme tu? Já to znám, já to vím, byl to nějaký Ivan Kratochvíl, jestli ho neznáte. Sedí tady vedle mě, protože on ve své skromnosti by to neřekl. Samozřejmě Ivan s tím přišel jako se skvělým nápadem. Seznámil... Nebyl to jenom můj nápad. Bylo nás víc. No, dobře. Bylo nás víc. Ne, ale je to... Víš, já nemám úmyslu někoho vyvyšovat, ale zase na druhou stranu je dobré říci fakta, která ty fakta jsou pravdivá. Takže ty jsi byl jeden z těch, ten nejdůležitější, který s tím přišli, takže vás asi 20. Tak a teďka ta druhá otázka. Jak se tam mohou lidé, kteří by eventuálně podpořili Alianci národních sil, protože zatím do voleb nikam nejdete, to je jasný, tak ale jak se tam můžou hlásit? Nejenom, že by tam chtěli vstoupit, a teď se obracím na všechny členy té staré Aliance, která už není tou Aliancí, je to rozbité, a který jsou opravdu vlasteneští, takže by se o to měli zajímat, ale tak, aby se tam mohli zkrátka, jak se mají hlásit k vám, příznivci a... Dobře, uděláme tu mailovku, na který budeme... Dát ty příspěvky, kdo bude chtít psát. Lidičky, pište a kdo chcete pomoct, tak na tu mailovku napište, že jste ochotný pomoct. A jak? A jak jste ochotný pomoct a nějak si dáme dohromady. Dobře. Máte, jak jste administrativně daleko? Máte, už jste se sešli nad tím, abyste si udělali nějaký stanovy, abyste si udělali nějaký far plán takový? Tak far plán je jasný. Jedna ta linie je soudní pře a druhá linie je tu platformu ustabilizovat, to znamená udělat ty
webovky a další programy, které nás budou zviditelňovat. Udělali jsme si plán zhruba schůzek nebo schůzí, které prostě budou zatím tuhletu platformu řídit a během toho času nechceme to násilně vytvářet nějaký struktury, ale ono, ta situace začíná tlačit na to, že někdo musí dělat tohle, někdo musí dělat tamhle to, takže tyhle ty funkce se začínají dělit. Takže teď zatím jsme se domluvili, že jsme v nějaké měsíční periodě, kdy budou tyhle ty schůze, pak když už je to ustanovená strana nebo spolek, nebo prostě organizace, která je zaběhlá, to stačí jednou ročně, že jo. Ale teď cítíme tu potřebu, že jednou měsíčně se to musí všechno prostě sejít a ty kroky dál a dál prostě vyprofilovat tak, aby to, aby jsme neuhnuli, aby se nám nestalo to, co se stalo s Vítovou. Že se to stane s platformou jednoho člověka, který si bude říkat, co chce. Jeden člověk to musí řídit, ano. Ale tak, jak jsi říkal, manažerské, ale ne direktivně. Tak, ale každý si tam musí cítit jako doma. Zeptám se, už se vám ozvali nějací ještě stávající členové Aliance, kteří taky nejsou, jsou součástí Aliance. Já nevím, kolik má členů Aliance, abych se ti přiznal. Já jsem to nikdy nevěděl, to si držela. Ale to je přece jedna základní informace každého předsedy strany, aby informoval své členstvo o to, kolik jich je. No, ale to se dělá na schůzích. No, to se dělá na těch valných hromadách. Ano, nebo? No. A tu já jsem prospal narození. Aha. Ale nevíš, jestli se ty nevozvali těm 20 další nějaký, kteří tam ještě jsou? Co vím, tak zhruba nějakých 15-20 lidí je soustředěno kolem paní Vítový a pak tam figuruje, nevím, 50, 60, 80 lidí, kteří ani možná nevědí, že jsou na seznamu. Kteří se tam možná jednou prošli, jednou uviděli a to bylo všechno. Takže mluvit o nějakých číslech je předčasný. Ale nicméně tohleto všechno my budeme muset samozřejmě časem vytvořit. No, to si na začátku, ono to je hrozná práce. Nikdo, kdo nezakládal takovou věc, tak neví, co to je za práci. Potom je velice složité vypracovat stanovy, které by schválilo ministerstvo vnitra. A hlavně, aby měli hlavu a patu. No jistě. Ministerstvo vnitra koukne na pár bodů, které dává zákon a pokud ty tam jsou, tak to schválí, i kdyby to v podstatě právní nesmysl. Jo? Na druhou stranu. Oni to neposuzují z toho hlediska. No, tak oni to posuzují podle těch zákonů, které jsou k tomu platný, že jo. Tak, takže tam jsou nějaký 3-4 body a jestli mezi tím tam je, že předsedu bude dělat jenom ten, kdo se umí postavit na hlavu, no tak. Tak si to udělejte. Tak, jo. Druhá další věc je poměrně složité založit zapsaný spolek, protože tam ty podmínky jsou taky dost tvrdé. V podstatě podobný. Já vím, když jsme zakládali spolek, zapsaný spolek Svobodné rádio, tak nám lidi říkali, ježiš, my tam byli už po třetí a furt nám něco neto. Takže Soňa toto študovala teda opravdu perfektně, pak jsme to študovali spolu, no a nakonec se nám to povedlo na první pokus. Hezky. Tak já jsem voják jako zapsaný spolek na druhý pokus. Tak taky dobrý, no. Tak jdeme na další otázky. Samozřejmě ty jsi člověk, který sleduje politický dění, konec konců, budeť by ne, osobně se tě to dotýká. Teď jsme se dozvěděli, že já potom hovořím proto, že jsem z toho upřímně zhrozen. Že prezident Miloš Zeman je v nemocnici a neví se, co je mu, neví se, jak dlouho tam bude, neví se, jak důvod. Okamžitě se objevili v těch komentářích k tomuto článku tak hnusné, tak ale opravdu hnusné až nenávistné komentáře, že jsem si říkal, sakra, to snad nemohou psát Češi. Ivane, jak to vnímáš tady ten postoj, co tady vytvářejí ty sluníčkáři ve veřejnosti proti prezidentovi České republiky? Kolik mám času? Dost.
to nepsali Češi? Odpovím tím tím, co si sám řekl v té předchozí větě. Psali to česky? Psali to česky. Proč tvrdím, že to nepsali Češi? Všimli jste si, určitě v neděli vyskočila zpráva, že člověka, který má ruské občanství, české trvalé... Frančety. Povolení k trvalému pobytu, už já nevím jak dlouho, najednou byl sebraný za to, že byl politickým aktivistou na Krymu v době, kdy Krym vyhlásil referendum. Ano, ano, ano. Zopakuju to. Byl politickým aktivistou při vyhlášení referenda, které probíhalo před 7 lety zhruba. Já jsem byl na 5. výročí na Krymu na oslava. No, ty jsi tam 2018, já jsem, že to bylo 2013-14. Takže to už bude 8 let. A sebrali ho na základě těch věcí na žádost generální prokuratury Ukrajiny. Na mezinárodní zatýkač Ukrajina vydala na tohleto člověka. Cizí státní příslušník, politické, jednoznačně politické motivy a realizovali to až teď. Proč to nerealizovali před těmi 8 lety, nebo když pan Frančety tady zažádal o pobyt? Proč až teď? Protože asi teď Ukrajina vydala ten mezinárodní zatykač. Aspoň tak. Ale moje kauza je také na základě požadavku generální prokuratury Ukrajiny. A na základě požadavku generální prokuratury Ukrajiny bylo odsouzeno v tomto období několik lidí v nepřítomnosti na 20 let. Dva, pokud vím. O dvou víme. Ano, o dvou víme. Otázka o kolika nevíme. Ano, ano. Všechno tohleto je teda součástí nějakého procesu. Procesu, kdy Ukrajina v podstatě jakožto chcípající kobyla kope kolem sebe tímhletím nechutným způsobem a bohužel jediná Česká republika jí na to skáče a pomáhá jí v tom. Proč to Frančety ho nesebrali v Itálii, když letěl z Itálie? Kdy on neopustil Evropskou unii. Já nevím. To jsou řečnické otázky, ale říkám je proto, aby si každý nad tímhletím zamyslel. Mluvím o lidech, to znamená o tvorech, který mají v hlavě mozek a používají ho a jsou schopni logického uvažování. Takže všechno tohleto je v podstatě procesem jednoho nějakého směru, který se snaží na poslední chvíli ještě dosáhnout nějaké změny, nějakého vítězství, něčeho, co by mu prodloužilo život nebo co by ho mohlo zachránit. Proč to takhle okecávám? 1. září byl Zelenský na návštěvě u Bidena. Tuhle tu holou větu jsme slyšeli všichni. Teď, abych nekecal, myslím, že to byl New York Times. Obrovský článek na první straně. Mr. Levinsky visit to Mr. Biden. Zelenský. Levinsky. Levinsky tam napsali, jo. Napsali Levinsky, velkýma tlustýma písmenama. Ne Zelenský, Levinsky. Tak to jsem proto viděl. Jsem tady takovou zkomolil tu angličtinu, aby to každému došlo. Aféra Levinsky, to prostě, ta se nedá zapomenout. Že? Ano, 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 Levinská. Levinská, no, ale ano. V angličtině je to Levinsky. Levinsky, ano. Jo? To je symbolika jak hrom. On ho přijal, věnoval mu nějakých 15 minut, vyhodil ho, aniž by měl s ním společnou tiskovku, protože to prostě, to je nějaký úředník, který prostě nemá právo, aby vůbec ho obtěžoval nějakou tiskovkou. A když odcházel, dostal knížku o mozkových traumatech od amerických přátel. Mm. To znamená, to další signál, jak hrom, kdo si trošičku zabýváte těma věcma, kdy mu dali najevo, chlapče, čeká tě pěkná mozková trauma. Takže se připrav. Takže ani podpora Ameriky se u Ukrajiny nedá očekávat. Afghánistán v podstatě ještě neskončil. V Afghánistánu se povedlo Spojeným státům vytvořit nádherné teroristické hnízdo. A teď, dobře, řeknu to kulantně, nějakým divným způsobem opustili Američani fungující
vojenská letiště v Afghánistánu, kde měli techniku, a na poslední chvíli opouštěli ve zmatku Afghánistán z jednoho jediného, navíc civilního letiště, které bylo přetíženo, bylo plné lidí a já nevím co všechno, ale přitom týden předtím nechali v plén naprosto prázdná, funkční vojenská letiště. Která by si úplně v klidu uhlídala. Která by si uhlídala, ze kterých mohli naprosto v klidu odvést veškerou techniku a lidi, ale asi nechtěli odvést veškerou techniku a lidi. Protože kdyby chtěli, tak by to udělali. Nehledě na to, že tam nechali veškeré seznamy svých spolupracovníků v nějaké té provincii, což je v podstatě pro ty lidi rozsudek smrti. A nechali takovou techniku, že dnešní armáda Afghánistánu je lépe vyzbrojena než například armáda Ukrajiny, která má taky nějakých 30 milionů obyvatel a která vede už nějakých 8 let válku s vlastním obyvatelstvem. A talibové jsou v situaci, že mají spoustu techniky, se kterou nevědí, co mají dělat, protože nemají lidi, kteří by byli schopní ji obsluhovat. Tak z toho tě vyvedu chvilku. Dostal jsem mail od jednoho našeho posluchače, který je bydlí u toho vojenského letiště, u toho výcvikového vojenského letiště. A říkal, že před časem se tam cvičili na těch helikopterách všech typů afghánští piloti. Bylo jich tam dost. To znamená, že my jsme tam nechali jak ty M17, tak ty M21, to znamená, to jsou ty vošklivý vrtulníky vojenský, ty bitevníky, jo, a který tady takhle ohnutý. MI-26. Nebo MI-26. A teď momentálně se tam cvičí nigerijští piloti. Takže zase můžeme čekat něco v Nigerii. Nějaký jo. Převrat, jasně. Takže není pravda, že tam ty Afgánci nebudou umět lítat s těma našima helikoptérama a že by tam nikdo jim tam za peníze neposlal. Tahají takzvané odborníky, to znamená tahají žoldáky, aby je to naučili. Ano, ano, ano. Protože ty techniky mají výrazně víc, víte, než kolik mají lidí. Ano, ano, jo? Přesně tak. A spousta vojáků z té pravidelné afgánské armády utekla, protože tím, že jsou kmenově různí a různé kmeny mají různý vztah k tomu Talibánu nebo k tomu vedení Talibánu, který je u moci, tak někteří utekli do Kyrgyzstánu, někteří do Tadžikistánu, někteří přelítli dokonce i s letounama a vrtulníkama. Takže je tam divočina a chaos, perfektně připravený chaos. Můžu říct, že to byla dokonale připravená zpravodajská operace, která i v rámci toho, aby to všechno bylo věrohodné, tak počítala s tím a taky to provedli, když už takzvaně odešli všichni, co měli odejít, tak tam otočili zpátky, myslím, dvě letadla, které tam pokropily tu techniku, která byla viditelná pod kamerama. Takže to tam rozstříleli a rozstříleli spolu s tím i civili. Normálně lidi, kteří tam byli. Spletli si auto s těmi talibánci s civilním autem a zabili celou rodinu. No, tak to psali v našem tisku. Já už jsem četl různé úvahy, protože Spojené státy neoperují jenom na vládní úrovni, ale prostřednictvím soukromých armád, Blackwater například. Hmm. A ten člověk, co ho tam zastřelili i s rodinou s těma láhvema, byl zaměstnanec jedné americké neziskovky. Aha, to se tady neobjevilo. To se tady neobjevilo. A je otázka, co dělala ta americká neziskovka, protože ten člověk, ten inženýr afgánský, se mezi Američany pohyboval naprosto v pohodě. On očekával, že bude odvezen jako všichni ostatní. On se považoval za součástí týmu. Jenomže Američani zacházejí se svými spolupracovníky tímto způsobem. Tímto způsobem. Ano. Ještě nepotřebuje, tak je lepší tě zastřelit, ano. Aby s náhodou nezačal povídat to, co víš. Ti, kteří nás poslouchají, by si tohleto měli uvědomit. Tak
Teďka bych se vrátil k tomu, když jsi odbočil od toho, proč nepsali Češi ty zvratky na prezidenta Zemana. Proč nepsali na prezidenta? Protože jsem neodbočil, já jsem to dal do uceleného rámce. Prezident Putin od včerejška je v samoizolaci, protože někdo z jeho okolí se nakazil covidem. Ano, vím. Náš prezident je v nemocnici nebo v samoizolaci, protože se někdo okolo nakazil covidem. Rusko s Běloruskem 9.9. podepsalo smlouvu o vytvoření Unie. Jinými slovy, Bělorusko podepsalo papír, že vstupuje zpět do náruče ruského impéria. Byly vytvořeny podmínky pro další bývalé sovětské republiky, aby se mohly vrátit tam, kam patří, to znamená do ruského impéria. Platí to pro Kyrgyzstán, Kazachstán, Turkmenistán, které jsou momentálně právě tím děním v Afghánistánu ohrožení, takže ty tam půjdou jako první. No a další na řadě je Ukrajina. Takže teď jsou vytvořeny právní a řekněme postupové metody, jak znova Rusko bude obnovovat svoji sílu imperiální sílu, ano. Ve svých historických hranicích. Ale ruské historické hranice obsahují i Litvu, Lotyšsko, Estonsko, aby jsme si uvědomili, jo? Aby se náhodou někdo nedivil. Ale tam to bude samozřejmě asi poněkud trošku později. Nicméně ani tohle nejde nějak bezbolestně, takže jsou tady nějaké věci, protože tím, že bylo tohle vyhlášeno 9.9. ta Unie, bylo zahájeno cvičení Západ. Právě, teď jsem se chtěl zeptat, zdali to k tomu patří. Na území Běloruska, v rámci kterého se procvičí především součinnosti štábů a prvky podřízenosti štábu, protože v rámci té Unie tam bylo... No byla tam dvojkolejnost, no. V podstatě to bude mít, od toho 9. to má jedno velení. A v rámci toho byly i přemístěny i systémy S-400 na území Běloruska. Takže... 200 tisíc vojáků se toho zúčastnilo. Tak. Jsem četl u nás teda. Tak. No, nehádám se o čísla, ale je to obrovské cvičení. Obrovské, ano. A je to nejenom o těch vojácích, ale především o práci štábu, aby se ty štáby naučili fungovat společně. A v rámci tady toho byly vyvedeny prostředky severní flotily, baltické flotily i černomorské flotily. A ve Středozemním moři, kromě pěti ponorek typu Varšavianka, které tam námořnictvo na to neúspěšně hledá, proplulo Bosporem dalších 5 Varšavianek. První šok i pro mě je, že tam bylo v Černém moři dalších 5 Varšavianek, takže už jich je 10, které co propluli ze Středozemního z Černého moře do Středozemního. No. Znamená to, že ještě nějaká Varšavianka určitě leží na dně Černého moře, protože to tam prostě ležet musí, jedna nebo dvě. Takže ty počty jako už neodpovídají tomu, co známe. A proč jsou venku? A teď si to dej do souvislosti s tím, že Putin najednou má covid, Zeman má covid, Xi Jinping funguje po drátech akorát a nikde není vidět napřímo, takže nechci malovat čerta na zeď, ale něco se děje v pozadí, co nám nemá být příliš zjevné. A já jsem přesvědčený, že to dopadne dobře, protože je podzem. Bylo by to horší. A to jsou ty podmínky, za kterých mě sebrali. Jo? Na jaře. Já zatím jsem tady u tebe, takže řekněme, jsme na tom trošičku líp. Nicméně v podmínkách současného vedení boje, tak jak si představují někteří válečníci, tak by to byl boj, který by trval v rámci hodin a ne dnů. Tam počasí už asi, myslím, nehraje roli. No takhle, na pozemní operaci hraje. No jistě, ale na to, aby se zlikvidovali štáby. Tak tam to je jedno. Takže tady to vypadá, že si kluci opravdu v těch nejvyšších sférách, teď nemluvím vůbec o Babišové, to jsou úředničci, takže si tam asi ujasňují nějaké pozice. Doufám, že se domluvějí nějak. Ale to je pravda, nakonec, když si to vemu do souvislosti, tak Putin je v karanténě, Zeman je v nemocnici, nevíme kvůli čemu,
Spekuluje se, že tam je rekondiční pohyb, pobyt, dokonce se spekuluje, jestli je ještě při vědomí a takovýhle kraviny. A u některých tyhle ty sluníčkáři mu přejí smrt a takovýhle. Já se zase naopak přeju, aby tady vydržel do konce volebního období, protože to by bylo špatné, kdyby nevydržel. Ale je to podivná souhra náhod, řekl bych, ano. Si Jinping jsem taky četl, že se neobjevil, ale komunikuje přesně, jak jsi říkal, no. No a co říkáš na to, že na druhou stranu, že Bílý dům Bidenovi už po několikáté odstřihl přímě živý přenos jeho debaty a projevu, protože nechce jí prý dospět k trapnostem. Za prvé, pokud mám být představitelem, hlavou nejsilnějšího impéria na zeměkouli, tak si něco takového nikoho nemůže ani napadnout na to, aby to dělal. Takže to znamená, že ten člověk je jenom loutka, ano, která je tam posazená na to, aby až přijde doba, kdy lidi budou potřebovat někoho pověsit na lampu, tak aby na něho mohli ukázat. Nicméně lidé, co jsou kolem něho, tak pravděpodobně rozumní jsou, protože v tom dubnu letošního roku dokázali vytvořit schůzku Putin-Biden, na které se vytvořily podmínky, že se válčit nebude. Ano. Takže to až tak tragické není. Nicméně ty vnitropolitické rozpory Spojených států, které tam jsou a které narůstají a které v našich mainstreamových prostředcích je tvrdě zakázáno hovořit, tak už jsou natolik výrazné, že ovlivní situaci v celém světě. V podstatě to stažení v Afghánistánu bylo ovlivněno těmi rozpory. A to, že Ukrajina, prostě, že Amerika nechá Ukrajinu prostě volně na roztrhání, bude ten samý důvod, protože oni mají takový problémy doma, že si nemůžou dovolit dlouhodobý konflikt někde jinde. Na druhou stranu oni úplně evidentně dávají ruce pryč od Ukrajiny, což tak protože jako už jí vybrakovali, co se dalo ukrást, ukradli. Díky spolupráci Německa s Ruskem tak je postavený Severní potok 2, což znamená, že se můžou úplně zavřít kohouty, které jde přes Ukrajinu, takže tím, že se první trubkou dokázalo to, že museli krást méně Ukrajinci, co se týká plynu, který šel do Evropy, tak teď díky této druhé trubce už se může to zavřít úplně, takže nebudou moc krát vůbec. A to je jejich konec. Tak, vážení přátelé, já jsem vám slíbil, abyste si, nebo požádal, poprosil, abyste si přivzali tušky a papíry, takže teď našel ten okamžik, abyste si napsali číslo účtu Ivana Kratochvíla, na který můžete posílat příspěvky na jeho právníka, protože, jak říkal, je skvělý, ale drahý. Tak to číslo je 322 158 45 / 6800. Opakuji. 322 158 45 / 6800. Takže pro jistotu to zopakuju ještě na konci pořadu a všichni vy, kteří jste nám tady psali, už během toho poprvé, když si tady byl potom propuštění z toho vězení, tak kam posílat eventuálně peníze. Ono to chvilku trvalo, takže prosím vás na tento účet, který jsem vám teď nadiktoval. Tak a já se teďka vrátím, než budeme mít přestávku, ještě k jedné věci. Samozřejmě už můžete teď psát SMSky na dotazy na Ivana Kratochvíla na telefon 731 720 756, no a odštot na 9 i přímo telefonicky. Ale poslední otázka, co se týče frakce Platforma národních sil. Už jste se usnesli nad tím, protože když se něco ustavuje, musí vždycky být někdo, kdo tomu velí.
Protože jakmile to tam není ustanovený, tak tam je anarchie a tam se nic nezaloží. Kdo zatím to organizuje, kdo tomu velí? Já ti odpovím příkladem z československých vojáků v záloze za mír. Marek Obertel, když oznámil písemně, že odchází z funkce šéfa, velitele, tak nás postavil před situací, kterou jsme museli řešit, a vyřešilo se to tím, že stál v čele triumvirát, kde jsme byli tři důstojníci, kteří v podstatě tři měsíce to nějakým způsobem, abych to neřekl, dirigovali, vytvářeli podmínky, mm-hmm. sbírali se informace, a po třech měsících byla valná hromada, kde byl zvolen velitel. To jsem byl já. Do té doby to bylo braný jako triumvirát. Mm-hmm. Takže mám triumvirát. Takže? jsme tři, kteří v podstatě to nějakým jsou tajná ta jména, nebo jsou veřejná? No, mě znáš, no. Karla Hajse znáš, a Michaelu Bohatou neznáš. Ne, jak Michaela? Bohatá. Ne, neznám. To je holčina z Moravy. Jo, to je Michala? Michaela. Michaela Bohatá. Ano. Aha, já jsem slyšel Michal Bohata. Ne, to je holčina. A už jsem se lek, když jsi mluvil Michal Bohata, holčina, si říkám, ježišmeda, transgender. Takže Michaela Bohata. Já jsem Michale Bohaté, omlouvám. Takže vážení přátelé, my máme dneska, teďka, po 20. hodinu máme přestávku, dáme si čtvrtodníky občerstvení, Ivan už tady chudák žízní, tak se ozveme opět ve 8:45. No a protože máme před volbami a protože se nám všem líbí hymna SPD v podání Petra Koláře, tak si ji zahrajeme. Kromě dalších písniček, které budou následovat. A máme po přestávce a já ještě jednou vítám Ivana Kratochvíla. Ivane, vítej, ahoj. Děkuji ještě jednou, dobrý večer. A jdeme na vaše otázky. Potom se ještě můžeme o něčem povídat, pokud by jich bylo málo. Mám tady první SMSku. Dobrý večer, vážení pánové. Jsem šťastná, že slyším Ivánka. A velmi děkuji za parádní pořad. Děkuji. Dotaz na hosta. Jak vidí budoucnost? Dostaneme se z toho koronašílenství a vůbec z područí psychopatů Evropské unie a USA? Přeji mnoho úspěchů s novou stranou. Ještě jednou děkuji. A Ivánku, denně se modlím. Zuzana z VK. Strašně moc děkuju za veškerou podporu, kterou dostávám. On si někdo z toho dělá legraci, že když se někdo za někoho modlí, že o čem to je, že to, ale ono to funguje. Minimálně to funguje jako psychologická podpora. Ano, ano, no? Ano. Prostě tyhle ty věci, které jsou mezi nebem a zemí a které my muži nedocenujeme, ale ženy jsou v nich velmi obratné, tak opravdu fungujou. To, že žena myslí na muže, je strašně důležitý, i když ten chlap si to vůbec neuvědomuje. Takže ještě jednou děkuji za podporu. No, ona je potřeba, ta podpora psychická, protože ono to musí být strašně náročný na psychiku. Už takovou dobu, v podstatě od jara, máme podzim a od jara, ty seš pod psychickým tlakem, protože, Ivane, nepřipadá ti to, že oni se takhle tímhletím šmírováním, tou probační službou, snaží člověka zlomit psychicky? Ano. Že to tak připadá? Je to tak, ale víš, teď možná budu mluvit sám proti sobě, ale tím, že já opravdu cítím tu podporu lidí, já občas se mi stává, že na to koukám jako ze strany a říkám si, jako... No, snažíte se, jako fajn, jako to, ale za mnou stojí lidi, za mnou stojí, teď to řeknu, abych tady neplácel půl hodinu, za mnou stojí Bůh, protože to, co cítím, tu podporu, to je láska, to je podpora pravdy a to jsou důležitý, v podstatě ty nejdůležitější věci, které člověk v životě má. Tak první telefon, dobrý večer. Pane Kapale, tady Jana, já jsem se, prosím vás, nedařilo se mi připojení, tak se připojí, já jsem se slyšel jako vašeho, tak jste skloní a před jeho odvážnosti,
před jeho statečností. Určitě se podaří nějakou podporu sehnat. Chci se jenom prosím pěkně zeptat, nevěděla, nevím, kdo bude pana Kratochvíla zastupovat. Doktor Vyvadil? Ne. A já jsem se si náhodou ne. Ne. To je jedno, ne. Nebudeme to prezentovat. Já jsem zvěděl, že mě to nevadí. Hlavně, že to vyhraje, to mě bude zajímat. To doufám, ale opravdu je to velmi schopný člověk. Je to velmi schopný právník, já jsem s ním taky měl možnost hovořit, takže to vypadá, že bude dobrý. No. SPD je tam tvář pana Babiše, pana Okamury a pana Filipa. Nedalo nám to, tak jsme to sjeli a našli jsme opravdu ty billboardy s tou na Trnité a směrem na Olomouckou, je to vystaveno na velkých billboardech a pod tím je hrozba. Ano? Chtěla bych se zeptat, neměl by se pan Okamura bránit z toho důvodu, když Langrovi udělal z hlouposti pan šofér tykadla, tak z toho šel jako do tučáku. Zajímala by mě, který tady ten odvaha neměl ani tolik slušnosti, aby tam třeba napsal strana, já nevím, ta nebo ona. To je prostě anonymní jenom hrozba. Což považuji teda za naprosto, bych řekla, podpásovku. Já nevím, jestli to nechají líbit, mě by se to osobně nelíbila. Paní Jano, od pondělka za týden tady bude ve 20 hodin Tomio Okamura, tak se budete moct zeptat přímo jeho. Dobrý, udělám to, protože to mě teda šokovala, jsem kvůli tomu speciálně se jela podívat a opravdu je to tam. Mm-hmm. Já to viděl na internetu, ano. To můžeme od těch ostatních stran čekat. Takže hodně úspěchů, držím palce a všechno dobře dopadne, pane Kratochvíle. Budu ráda, když vás brzo budeme slyšet tak často. Děkuju. Mějte se pěkně, dobrý večer a naschledanou. Naschledanou. Díky moc, naschledanou. Tak ono, je to opravdu podivné, Ivane, protože když ten pan Smetana, tehdy Langrovi a po dalším, namaloval ty kadilka, tak byl stíhaný za poškozování cizí věci. Protože tenkrát tak vysvětovali ty soudy, že to byl majetek té politické strany, tedy ODS, a on ten majetek poškodil, na což neměl právo. Ale na druhou stranu je tady paragrafy i na poškození dobrého jména. Jo, to znamená dehonestace osobnosti. Je to směšné a samozřejmě, jestli to, protože já mám takový, že to bylo od ODS, tohleto, tak nevím, od koho to bylo, ale pro ty demožumpu a pro ty sluníčkáře je SPD opravdu hrozba, protože by je mohl připravit okolita. Já to řeknu ze dvou úhlu pohledu. Strana, která nemá program, která nemá co lidem nabídnout, to znamená, nemůže ukázat, co chce, tak jí nezbyde nic jiného, než kritizovat ty ostatní strany. Protože nemá co nabídnout, tak bude schazovat ty ostatní. Je vidět, že subjekt, který tohleto nacpal obrovský prachy tady do těch billboardů, nemá co nabídnout, tak jenom pomlouvá. Protože vidí, že tady z té strany mu hrozí nebezpečí, protože oni lidem něco nabízejí a něco takového, co by ty lidi mohlo zajímat. Teď už vůbec neřeším, jestli ten program je dobrý nebo špatný. Ale pravděpodobně oni se cítí tím ohrožení. No jistě, ano. Ve své prázdnotě vidí, že prostě oni jsou něco lepšího. To je jedna věc. Druhá věc. Máme spoustu zákonů, které jdou proti sobě, které si protiřečí. V tomto takzvaném právním státě právo v podstatě je džungle, kde záleží na tom, kdo je silnější, kdo má větší styky, kdo má silnější více peněz, má za sebou většího kámoše, tak ten prostě to vyhraje. Takže Smetana dostane po zubech, protože je to obyčejný člověk, ale když to napíše politická strana, která je placena z těch správných směrů, tak je to v pořádku, protože to je projev svobody projevu. Tak tady máme informaci. Nejlepší rozbory k politické situaci jsou ruské weby Kedmy, Chazin, Michejev a tak dále, píše Zuzana Skladna. Já nevím, já tam nechodím, to abych se vám přiznal. Pana Kedmyho znám. Pan Kedmy je vynikající izraelský zpravodajec ruského původu a je to člověk, který dospěl do stádia, že ví, že si může dovolit
říct své... To je můra. Své myšlenky na hlas. A zatím, co řekl, tak použiju české příspěví, sedí to jak zadek na hrnci. Já, co se týká pana Kedmyho, jsem viděl jeho poslední, doufám teda, že to bylo poslední vystoupení zatím, co jsem viděl, kde rozevíral Ukrajinu jako takovou a používal nevybíravá slova směrem k Ukrajině. Prostě ano, paní Zuzana má pravdu, prostě tohle to jsou zdroje, se kterými se dá pracovat, protože berou ty děje, které jsou ve společnosti, tak je berou tak, jak procházejí. Mám tady další SMS-ku. Zdravím vás oba. Včera jsem se ve zprávách televizi dozvěděl, že Trump chtěl vyvolat válku s Čínou a proto už nemůže odpálit jaderné rakety jen prezident. Nemyslí si pan Kratochvíl, tak jako já, že je toto zrušení pravomoci spíše kvůli nynějšímu dementnímu staříkovi a na Trumpa se jen vymlouvají? Zdraví vás, Vanda. Je v první řadě, jestli dovolíš, to, že chtěl vyvolat Trump válku s Čínou, je nesmysl. Trump prohlásil ve svých volebních kampaních, že za jeho vlády Spojené státy žádnou válku nevyvolají a nezačnou. Takže nechtěl ani vyvolat žádnou válku. To je jenom neustálá kampaň, ke které se bohužel přitvářil i tehdejší nějaký náčelník štábu nebo nějaký generál, který prohlásil, že tajně volal do Číny, aby slova Trumpa mírnil, že takhle nechtějí, ale to jsou všechno jenom kouřové clony. Prosím vás, tohle to je nesmysl, Trump žádnou válku vyvolat nechtěl. Tak a to, že teď sebrali Bidenovi ten kufřík s tím odpalovacím, tak je celkem logické, protože ten člověk už je úplně mimo mísu. Já si myslím, že by měl být vyměněn. Co ty na to, Ivane? Ale on je poslušný zase. No, poslušný, neposlušný. Každopádně je to jednoznačný projev toho, že Amerika jako velmoc už není velmocí. Že si tam dělá, kdo chce, co chce, a jednotlivé klanové skupiny si tam hádají proti sobě, mezi sebou a jdou si po krku v podstatě tak, jak si šli v Rusku po krku za Jelcina. A ten bordel v podstatě v Rusku už je vyčíslený, tam jsou ty ztráty větší, než byly ztráty za druhé světové války. Ano, ano. Takže až to Amerika tohleto období překoná, pokud zůstane Amerika Amerikou, pokud se nerozpadne na nějaké menší státy nebo různé unie, k čemuž to tam vede, protože tam je není jenom dvojkolejnost, tam je to štěpení je výrazně větší, tak pak se může počítat ztráty, ke kterým tam dojde. Nicméně taky to nebude zrovna jednoduchý. A co se týká kufříku, víte, každý kufřík je jenom komunikační prostředek. On zmáčkne knoflík, ale tím knoflíkem se rozsvítí akorát světýlko někde na nějakém velitelském stanovišti. A na tom velitelském stanovišti, kromě rozsvícení světýlka, se musí rozsvítit ještě další světýlka a plus se musí dát kontrolní dotazy. Ono to není tak jednoduché. To není to, že mi rupne... Jeden člověk vypálí rakétu. Tak, že jednomu člověku rupne v kouli a začne to lítat. I na tom posledním palpostu, který je, tak jsou dva klíče. A jsou to dva lidi, kteří musí dát souhlas k tomu, aby začal probíhat proces odpálení rakety. Tak další dotaz máme. Srdečně zdravím, pánové. Vážený pane Kratochvíle, jak vnímáte tragické úmrtí ministra Ziničeva? Byl to přítel pana Putina, jeho bývalý osobní strážce. Tak to přeci ministři neumírají. Navíc v Norilsku je to území, o které jde USA. Předem vám děkuji za odpověď. Přeji hezký večer, pevné zdraví a ať se daří. Smekám před vaší statečností, píše Jana Strutnova. Janičku, děkuji moc. A co se týká Norilska, Norilsk je v podstatě jednoúčelové město, kde vládne, ježiš, já jsem zapomněl takovou toho oligarchu, jméno, to je jedno,
Je to rok, dva, tam měli obrovskou katastrofu ekologickou, protože jakožto správný podnikatel snižoval náklady tak daleko, až se mu vylili ropné produkty v chráněné krajinné oblasti do vody. Ano. A řešil to s Putinem, protože mu bylo jasné, že může dostat takovou pokutu, že i když je oligarcha, tak prostě může oligarchou přestat být. Myslím, že to nikl. Že tam dobývají především nikl. Ale je to území, které je za polárním kruhem, aby jsme si uvědomili, jo, že tam prostě jsou velmi komplikované podmínky. On umřel člověk, který byl velmi blízký Vladimíru Putinovi a nemluvilo se o něm. Když vezmeme historickou paralelu, tak před atentátem, úspěšným atentátem na Stalina, byli odstraněni dva jeho, řekněme, princové nebo následníci trůnu, prostě lidé, kteří byli v těch strukturách připraveni na to, aby byli schopni zaujmout Stalinovu pozici. A před smrtí Stalina zhruba v průběhu, já bych nekecel, myslím, že v jednoho měsíce, tyto dva náhle zemřeli. Takže dejte si to do souvislosti s takhle, tím, byl tam, byl tam potom popravený i Beria, ze kterého udělali z rudu, on to ano. Tak nebylo. Ale to už pak bylo čištění. Čištění, to byl Chruščov, Chruščova práce. Ale tam je důležitý, Ivane, to, že on byl odvolaný tím Abakovem, nebo jak se jmenoval, celý strážní oddíl, který hlídal Stalina v té jeho rezidenci a byl mu věrný a byl vyměněn úplně za neznámé lidi, kteří umožnili tu vraždu. Kteří vůbec nevěděli, kde jsou, co jsou, že jo? Tak. Takže ano, tam to byla vražda, že jo? No. A teď si to dejte do souvislosti s tím, co jsme mluvili na konci té první hodiny, že Vladimír Putin je kdesi schovaný, protože má covid, že on dneska se všechno dává za covid. Tak on neříkají, že má covid, ale že si v jeho blízkosti byl někdo z covidu. Dobře, z důvodu covidu, aby to mohl zdůvodnit pro velkou veřejnost. Nicméně ta paralela, ty souvislosti jsou až do očí bíjící. Člověk, na kterému Putinovi záleželo, člověk, který byl připravován pro nejvyšší funkci, zemřel velmi podivným způsobem, říká se při záchraně života někoho jiného, to znamená on v tom polárním kruhem pro někoho, řekněme, skočil do vody nebo něco takového, což jsou věci. Kameraman u Klouzu spadl do vody a on pro něj měl skočit a spadl na kameny. No. Tak to je oficiálně oznámený. Takže v podstatě můžeme říct, že dobře, kameraman, jak to bylo ve skutečnosti, jestli mu někdo na ty kameny pomohl, jo? To už se dneska nedovíme. Každopádně byl odstraněn člověk, který, řekněme, mohl nastoupit po určité době na Putinovo místo a Putin teda udělal to, že se stáhnul do ústraní. Takže to vypadá, že opravdu probíhá tvrdý zákulisní boj. Ano, tak tady pravdu má paní Jana, že takhle ministři neumírají, ale znova říkáme, my jsme odkázáni na oficiální zdroje a ty to popisovali asi takhle, co je zatím nevím. Každopádně vím, ale, a to ví Ivan, že Vladimír Putin má ohromnou práci a ohromnou potíž s tím, aby omezil ten maximální vliv těch finančních oligarchů. A právě ten ministr mu v tom pomáhal. Jestli tady je, nevím. Takže je to podivné každopádně. Tak tady zase žádný není, tak se tě zeptám já, Ivane, na další věc. Mm-hmm. Já považuji to přijímání těch tlumočníků takzvaných. Za prvé, co říkáš na to, označení tlumočník. Tlumočník, který se vrátí, nevrátí, který odejde do zemi, pro které tlumočí a neumí jejich řeči, je poněkud divné. Dobře, řekněme, že překládali do angličtiny, jo? Ale pak jako k čemu takový tlumočníci jsou? Nehledě na to, že těch tlumočníků početně je tolik, že
i ten 40-milionový národ, kdyby byl velmi vyspělý, tak jich snad tolik nemůže vyrobit. 169 jenom pro nás, no. Jsme jich přivezli. To jsou další v podstatě kapky pro další islamizaci Evropy a pro rozklad říše, řekněme světla, nebo jak bych to řekl. Prostě mi se špatně o tom mluví, protože tohle to jsou projevy několika set letého lítého boje Velké Británie proti Rusku, jako ruskému impériu. A bohužel ten boj, jak se přelévá po světových polích, tak ovlivňuje v podstatě všechny národy, včetně nás. Jo. No to je fakt, kdo si vezme tu dátu práci a najde si historii Ruska, tak v podstatě on se toho krátce zmínil o té historii Ruska Jiří Šifrin v té své skvělé knize Bůh synergie, ale já potom mám v plánu, až doštu teďka knihu Nemrzačte naši historii, tak právě mám v plánu začít číst rozsáhlou knihu Geopolitika Ruska Oskara Krejčího, který se Ruskem zabývá z politologického a faktologického hlediska velmi podrobně, objektivně, a kde se tam opravdu, ale opravdu tou historii zabývá. A od počátku historie, od Rurichovců, byla ruská říše nebo ruské území pod neustálým tlakem někoho. Ať už to byli nájezdníci z východu, ať už to byli Švédové, ať už to byli řád německých rytířů, který se jim tam montoval, takže ať už to byli Angličani, ty o to hodně moc usilovali, oni furt musí s někým bojovat. Žádný stát na světě neměl tak v historii tolik nepřátel, neprojevil tolik krve, neprojevil tolik odvahy a národního uvědomění jako právě Rusové. A to nejsem rusofil. Já vím. To jsou fakta. Z té knížky, pokud člověk ji opravdu čte, ona je strašně těžká, jako to, že jsi se dal tady do toho, to je obrovský úkol. A pokud opravdu člověk tuhletu knížku si prostuduje, tak zjistí, že v historii Ruska je jeden takový postulát, že Rusko se nikdy nerozšiřovalo válkou. Tohle impérium nikdy nenarostlo válkou, ono se vždycky bránilo. A když se rozšířilo o území, tak to bylo proto, že někdo za ním přišel a řekl jim, hele, my jsme v situaci, že buď nás vyřežou a my přestaneme existovat, anebo teda se s váma spojíme a necháte nás žít. Ivane, tam je jedna výjimka, a já jsem se její zmínil v tom cyklu kolonizace. Protože Rusko vůbec nevedlo koloniální války, nevedlo koloniální politiku s jednou výjimkou, a to ještě je nazvaný koloniální, ale ono to tak ve skutečnosti nebylo. A to je obsazení ruskými úředníky Dálný sever a východ. Protože tam žili, to bylo v 18. 19. století, ty různé dálně východní kmeny, Jakuti, Evenkové a dále. A oni patřilo to území, v podstatě patřilo pod ruskou carskou říši, ale nebylo ovládané. A tak oni tam to v podstatě kolonizovali tím, že si tam dali ty svý správní úředníky a vytahli tyhle ty severské národy ze středověku do novověku. To, co si řekl na závěr, s tím naprosto souhlasím. Ale je to počítané podle těch norem jako do kolonizace, která není úplně koloniální, ale je to v podstatě obsazení území. Je to v podstatě kolonizace vlastního území. Ano, to ano. Bylo prázdné území, které bylo řídce osídlená. Velmi řídce. A ty kmeny, které tam byly, tak nebyly, tak jak je zvykem v koloniálních válkách, vyhlazeny. Ne, nebyly, jsou tam do dneska. Byl jim dán jazyk, teda jazyk, byla jim dáno písmo, kultura byla institucionalizována
a byla jim dána určitá forma samosprávy. Proč kolem toho takhle kroužím? Jedná se o Dálný východ a Sibir. Oficiálně to byly právě kozácké jednotky nebo kozácké útvary, které byly vyslány tady do toho prostoru a které po určitých úsecích vytvářely takzvané kozácké stanice. Známý Děnikin tam. Jermák. Ataman. No, těch atamanů. Když já si nepamatuju jméno, teď jsem si vzpomněl akorát na toho Jermáka. Jich bylo několik. A šli v podstatě během několika let, došli až k Tichému oceánu. To je v podstatě oficiální výklad, který víceméně odpovídá historii, tak jak my ji známe. Co nám v tom nesedí, je existence Tartárie. A pokud budeme brát do úvahy, že Tartárie existovala a že Tartária zhruba před nimi 250 lety byla zlikvidována čímsi, co má účinky jaderné zbraně, co po sobě zanechalo kulaté nebo oválné stopy, jako jezírka uprostřed tajgy, což je oválná nebo kulatý jezírko je z přírodního hlediska víceméně nesmysl, že lesy... To jsou v podstatě krátery. Jsou krátery, no. Že lesy nejsou starší jak 250 let, a v podstatě řekněme těch 150 let po této válce, to znamená, pokud by to byly jaderné zbraně, které oficiálně v té době nikdo neznal, tak už by se ta úroveň radiace snížila natolik, že už ten člověk by tam mohl přijít do radiační pozadí, takže to obsazovali zpátky kozáci, takže opravdu obsazovali prázdnou zemi, kde zůstaly nějaký malinký enklávy přeživších. Ona ta Tartárie, aspoň podle Šifrina, který se o ní také zmiňuje v té knize, tak to bylo, měla být největší říše na světě, která měla sahat právě od toho Dálného východu, v podstatě od toho Tichého oceánu na východě, měla obsahovat celou Evropu a zasahovat až samozřejmě do Afriky a do Asie. Ale pak jsem četl další historiky, který tu Tartárii, protože po ní nezbyly i vůbec žádné zápisy, žádné kroniky, vůbec nic. Zůstal tak v britské encyklopedii. Já vím, tam se o tom uvádí, ale není to, je to tam napsáno, že to je, já jsem se na to díval, je to tam jako neověřeno. Jo, takže někteří ty vědci tvrdí, že ta Tartárie byl jenom taková chiméra, jiní zase, třeba například Jiří Šifrin, badatel, jí věří. Ale každopádně to byla ohromná říše to byla a jak to tam vlastně bylo, to nikdo neví. Tak to právě, že je to pokryto tajemstvím a jsou tam další nesrovnalosti typu, že normální město v Evropě, kdekoliv na světě, vznikají tím, že většinou je nějaké hradiště uprostřed a kolem něho se rozrůstá město. K tomu hradišti samozřejmě vedou silnice. Takže je to takové to paprskovitá struktura měst, která pak už teda se nějakým způsobem komplikuje, ale z toho to vychází. Když to tady je spousta měst, která nemají střed, že ten střed v podstatě je někde, kde je rybník, nebo to, jo, prostě tam chybí. Jo. Takže to město vzniklo prostě, jako je vidět, že bylo založené znova někde jinde bukem, že ta historická část je prostě... Není. Jo, že ty cesty, ty hlavní dopravní tepny jsou jinudy. Ale tak to jsou záhady, které jsou připraveny pro naše následovníky. No, o tom se mluví hodně dlouho. Ivane, ještě by mě zajímala jedna věc. Teďka se vrátíme z té historie trošku do té současnosti. Mm-hmm. A to je otázka podle tebe, otázka vztahů Čína-Rusko. On, není to tak dlouho, co Xi Jinping měl schůzku s Putinem, podepsali tu známou smlouvu o té spolupráci, ale Xi Jinping potom jaksi trošičku zabrzdil té spolupráci. Proč se ta Čína... Není to tím,
že Čína by chtěla se stát, ona nechce se stát světovým hegemonem stylem Ameriky, ze Spojených států, ale chce ten svět ovládat v podstatě ekonomicky. Nevidí tam v tom Rusku nejbližšího rivala? Nebo proč to vlastně takhle je? Ta Čína se ty vztahy, které byly před 2-3 lety úplně skvělé, tak teďka neslyšíme, nečteme nic o tom, že by se to dál rozvíjelo. Měli udělat společnou měnu, rubl jan, rovnocený, krytý zlatem, proto má Čína i Ruská federace největší zásoby zlata na světě a skupují dále spolu s Indií, tedy členové státu BRICS. A teď o tom jakoby neslyším nic. Že to nepostupuje. Co se děje? Ono to postupuje, nepostupuje. Začnu úplně nelogicky. Přístupové dohody Bělorusko-Rusko se vytvářejí 5 let. V podstatě jsou 3 roky už hotový. A pořád ne a ne k tomu, aby je podepsali. Až k tomu dokopala situace Lukašenka teď. Tyhle ty smlouvy mezi Čínou a Ruskem jsou v zájmu skupiny, která je kolem Putina, jsou v zájmu skupiny kolem Si Jinpinga. Nicméně Si Jinping, co by vrchní velitel vojsk, má předsedu vlády, který je významným představitelem tzv. Komsomolců. Komsomolci jsou skupina, která je podporovaná Sorosem, má velmi úzké vztahy s demokratickou stranou ve Spojených státech. Clintonovýma. Takže to, co měl před rokem Putin versus Medvěděv, ano, tak v podstatě tohle to má Si Jinping. Takže tam ty boje jsou i vnitropolitické, i uvnitř té Číny. Jo? Takže to je z hlediska té krátké politiky, pokud se někde něco povede, tak se udělá krok a okamžitě ta Sorosova strana, ty ďáblové, nebo jak bych to prostě... Pátá kolona, tak proti tomu samozřejmě okamžitě začne brojit, protože jim jde nejenom o majetky, ale i o život. To si musíme uvědomit. Takže ten boj je velmi tvrdý a velmi krutý a Čína se teď dostává do fáze, kdy bude mít sjezd komunistické strany Číny. To bude, myslím, na jaře příštího roku. Takže tam se zase bude lámat chleba, protože Si Jinping už je 10 let u moci a v tradici Číny je, že po 10 letech by se měl tenhle ten vůdce vyměnit. No tak Mao to neplatilo. Mao to neplatilo, tohle to přišlo až pomalu. Takže jo, tam je tvrdý vnitropolitický boj, který, když se zasadí do těch kontextů toho globálního boje, tak prostě je z toho vřeva úplně nechutná. To je jeden pohled. Druhý pohled je historický. Za Petra I. v Rusku se přišlo na kalendář, který máme my. V té době přišli Rusové zhruba o 5000 let své existence. Oni datovali 7000 něco. Dokonce ještě dneska jsou hroby, památníky, kde je buď obojí číslování, anebo to starý. Takže to jsou kamenný důkazy. Jo? To ne, že někdo někde něco vymyslel a vytvořil něco jako třeba ten rukopis zelenohorský. A tohle to jsou opravdu faktický hmatatelný důkaz. A podle tradic, podle výzkumu těch ruských historiků se to datuje od vítězství Tartárie, nebo toho Ruska, nad drakem, nad Čínou. A to vítězství bylo natolik zdrcující, že do dneška se to v těch vztazích projevuje. Čína má prostě z Ruska strach. Jako historická paměť. Jako historickou paměť. Jo? To je to, co se tvoří, nebo vytvořilo za posledních 300 let v evropských národech, když dostal Napoleon výprask, Hitler dostal výprask, tak tady ten výprask byl takový, že do dneška si ho ty Číňani pamatují. I Rusové si ho. Ale zase to má tu podmínku, že Rusové nesmí útočit. Jo? Oni se vždycky brání. Jsou napadeni a pak... Ano, Rusko nevedlo agresivní útočné války. Mám tady SMS-ku od paní Jany.
Pane Kaple, Rusko si vždy zvali státy, když jim teklo do bod. No. Můj dědeček byl za války v Rusku a vždy říkal, že tak dobrosrdečné a hodné lidi nepoznal. Byli schopni se rozdělit o poslední kousek chleba. To je pravda. Predikoval, že nás spojenci zradí a budeme odkázáni na Rusko a stalo se, píše paní Jana. Ano. To je naprostá pravda. Můj děda byl v Rusku 4 roky, nebo 3 roky, v Gulagu, protože narukoval do rakousko-uherské armády v první republice, v první válce a při prvním nočním útoku přeběhla celá rota. Tak přes toho drželi v Gulagu, byl na Sibiři a říkal, že to bylo strašný tedy, protože oni nerozlišovali ti Rusové, jestli přeběh dobrovolně, nebo jestli to je zajatec z války. To nerozlišovali. Zkrátka, seš nepřátel, tak ti nevěříme. Pak tam přijel emisár, myslím, že se jmenoval Dietrich, od Masaryka a Štefánika. Mm-hmm. Když se zakládala francouzská legie, tak děda byl jeden z prvních, který se přihlásili a šel na francouzskou frontu do francouzských legií. Ale i tak říkal o tom, že ty bachaři v tom gulagu až na jednoho idiota zlýho byli v celku slušní lidi, protože oni tyhle ty vojáky, kteří byli hodně, který přeběhli, tak oni je dali do zvláštního oddělení. Jako, a ty, který proti ním bojovali, ty Rakušany Němce, tak ty poslali kácet v létě, v zimě furt bez jakýkoliv mechanizace stromy, ohromný limby. A když to tyhle ty, co přeběhli a podle jejich předpisů museli být v tom vězení nebo v tom gulagu, tak ty dělali administrativní anebo řemeslné práce. Mm-hmm. Takže můj děda se stal písařem. Jo, takže tam to přece jenom to, ale jinak proti Rusům taky nic moc neměl. No. Tak podívám se, jestli tady něco dalšího není. Tak Ivane, další otázka na tebe. To, co jsme v první části neprobrali a co bychom probrat měli, a to je ten šílenství covidový, jsme se nezmínili. Nejvíc teď lidi rozčiluje, že neuzná náš stát certifikáty lidí, kteří si nechali změřit protilátky na covid. On to zkrátka neuzná, naposledy jsem četl dneska, že Babiš prohlásil, že to nebudou uznávat. Můžeš mi vysvětlit nebo na posluchačům z tvého hlediska, proč se tak tvrdošíně brání uznat tyhle ty certifikované protilátky po prodělání covidu bez lékařského potvrzení? Protože když máš lékařské potvrzení, tak tě půl roku. No, půl roku akorát. Jo, a je to nesmysl. A prvé je to nesmysl. Nicméně je to taková takzvaná úlitba bohům, protože normální myslící lidé tak argumentují, tak když jsem tu nemoc překonal, tak ty protilátky mám, tak už přece nepotřebuji být očkovaný. No, že? Právě. Problém je v tom, že celé to šílenství je uděláno na to, aby se všichni lidi naočkovali. Není to ale záležitost naše. Protilátky, neprotilátky. Protilátky, neprotilátky, to jsou všechno jenom způsoby. Tady je jedno obrovské zadání. Potřebujeme snížit populaci na Zemi. Bill Gates. Protože by na nás nezbylo dostatek zdrojů. Ty lidi by to vyžrali. Takže je to otázka postavená, buď my se budeme mít dobře, anebo nás ty lidi vyžerou. Tím pádem já musím změnit svůj životní standard, na který jsem si zvykl. A protože mám tu moc a tu sílu s tím něco dělat, tak s tím něco dělám. Takže jsem si vymyslel. Nový světový řád, přesně podle plánu, ano. A aby ty lidi se nebouřili, ale naopak, aby sami aktivně spáchali sebevraždu, tak je musíme nějakým způsobem namotivovat. Zkoušeli to různí fanatičtí vůdci různých sekt, kdy prostě těm lidem se tak dlouho vymejval mozek, až spáchali sebevraždu hromadnou. V Americe toho bylo spousta. V podstatě to byly takové průzkumné balónky, takové experimenty, kam až ty lidi jsou schopni se nechat zavíst a jakým způsobem. Celý ten covidový šílený plán je postavený na dobrovolnosti. Všude vám říkají, že to děláte dobrovolně. Nikde, v uvozovkách. Nikde to není povinný. Ano. Je to naprosto dobrovolný.
prosíme vás, dodržujte to. Prosíme vás, buďte ohleduplní. Prosíme vás, nikde není. Musíte. Na základě toho a toho musíte udělat to a to. Naopak, ono je to v rozporu. Je to v rozporu s ústavou, je to v rozporu se zákony téhleté země, ono je to v rozporu se zákony i jiných zemí, ono je to v rozporu se zdravým lidským rozumem, ono je to v rozporu s přírodními zákony, to znamená, je to v rozporu s božími zákony, s božím uspořádáním světa. Abych tady nerozvíjel dlouhosáhlé teorie, tak použiju slovo Bůh, jestli to někomu vadí, tak ať si tam dosadí přírodu, vesmír. To je jedno, cokoliv jiného. Je to prostě v rozporu s přirozeností existence člověka jako takového. Tak proto je to dobrovolný, protože když se někdo začne stavět na zadní, tak mu řeknu, no dobře, no tak jako, jo, když to nechceš, je to dobrovolný, tak to nemusíš. Ale nesmíš, tohle. Ale ano, ale zloku, tady tě nepustíme, tam tě nepustíme. Znám několik případů matek, které řekly, že jejich děti nosit roušky ve školách nebudou, očkovat se nebudou a testovat se nebudou. A že do školy chodit budou, protože na to je zákon. To je přímo v ústavě. To je přímo v ústavě. Ano, že je školní povinná docházka ústavně povinná. A většinou to končí tím, že matka za zavřenými dveřmi v ředitelně to vysvětlí panu řediteli a pan ředitel jí odpoví, hlavně to nikde neříkejte nahlas. A dítě chodí bez roušky a není testovat. Protože pan ředitel je dostatečně znalý, zkušený člověk, který ví, že v případě, že se to dostane k soudu, tak on je ten, kdo má černého Petra, protože on tomu dítěti nařídil v rozporu se zákony to dělat. Protože když si vezmete papír z ministerstva školství, je tam doporučen. Je to tak. A ty tady nelogicky, já jsem se ptal jednoho člověka, nebudu ho jmenovat zatím, až s ním budu mluvit, možná, že ho vemu do rádia. Co je účel očkování? Zvýšení protilátek. Ten covid můžeme dostat, ty očkování, mi řek, ale nebudeme na to umírat. Já říkám ano, proč se tedy neuznávají ty též protilátky jako po očkování v daleko vyšší míře u lidí, kteří je získali přirozeně proděláním covidu. Na to nikdo neumí odpovědět, protože to je nelogický. Nehledě na to, že se tady furt omílá očkování, ale nikdo nehovoří o léčbě. Nikdy se neléčilo. Jo? Ano. Pokud by se to léčilo, tak zjistíme, že se to léčí jako každá jiná nemoc, že jsou na to léky, které jsou dostupné pro lidi, a tím pádem nepotřebujeme tak masivní očkování. Přesně tak. Ale když nebudeme masivně očkovat, tak nebudeme masivně využívat produkty těch správných firm a ti správní lidi nebudou mít dostatek peněz. Tak. A teď jsme u toho. Dva úkoly. Snížit populaci a snížit ji takovým způsobem, abych na tom ještě vydělal. Ano. Vy si tu vlastní smrt vlastně zaplatíte sami. A ještě tomu tleskáte někteří. Vážení přátelé, protože Ivan musí být 10 hodin doma, tak musíme končit. No to musím. Takže já vám ještě jenom úplně naposledy přečtu číslo účtu, na který můžete eventuálně posílat příspěvky na obhajobu nebo na právníka Ivana Kratochvíla. Je to 322 100 58 45 lomeno 6800. 322 100 58 45 lomeno 6800. A když mi tam napíšete, že je to pro obhájce, tak to bude úplně geniální. Ano, obhajoba. Do té poznámky, ano, takže obhajoba. Tak, to jsem zapomněl říct, děkuju. Takže, Ivane, díky, že jsi si na nás udělal čas, musíme končit, aby jsi to stihnul, protože předpokládám, že ta probační služba poslouchá a že tam zase přijdou těsně po 10. hodině. Ano, minulé byly 22.01. No, já jsem to tady říkal už rádi. Takže, vážení přátelé, to bylo všechno. Já se s vámi loučím a přeji dobrou noc. Já, když dovolíš, ještě bych se taky rozloučil. No, ano. A popřál bych každému, nejen těm, co nás poslouchají, ale každému normálnímu člověku, aby žil v lásce,
v pohodě a k tomu, pánové, obejměte své ženy, polipte je a své děti, pokud teda už nejsou dospělí, pohlaďte po hlavě, protože oni na to čekají. Dobrou noc. Dobrou noc.